Ahoj, zdravím všechny a zdravím hlavně i mé nové sledující. Nějakou dobu tady mám sodalitový náhrdelník v mědi a potřebuje trošku vyleštit. Tak se do toho dáme. Všechny zákoutí, všechny záhyby. Oxidace nemá šanci. K každému měděnému náhrdelníku dostanete ode mě tady ten stejný leštící hadřík. Zvládne to opravdu každý, je to opravdu jednoduché, stačí jenom jemným tlakem leštit a vlastně trošku si s tím pohrát, pomazlit se s tím, aby vlastně jste se zbavili té nežádoucí oxidace. Posledních pár místeček. Jak často ten šperk vlastně takhle očistit, ošetřit, to už je potom jako na vás. Záleží, jak moc ten šperk budete vystavovat vlhkosti a podobně. Doporučuji teda šperk z mědi mít zvlášť ve šperkovničce nebo aspoň spolu s dalšími měděnými šperky. Tak a je to. Tady je takhle výsledek. Krásný měděný náhrdelník ze sodalitu čeká na svou majitelku. Nenechte ho tady čekat u mě. Noste ho a uvidíte, že se s ním budete cítit krásná, výjimečná, jedinečná, protože tady ten náhrdelník je jenom jeden a nemá ho nikdo jiný. Nemá ho Maruška odvedle nebo v jiném městě další nějaká vaše známá. Takže tady je a čeká jenom na vás, až si ho jedna z vás vybere.